točíme. Jo, vítejte u druhého videa. Dáme si auto. Jo, tohle. Jo, to by mělo být dobré. Lehčí. Taky si dávám lehčí. Oni jsou těžký a jich tam Ježišmarja. dost. Brácha mě vele to natáčet. To nemá. Já ti držím kameru, kdybys o tom nevěděl. Jo, dobrý. Jo. Dobrý večer, začínají zprávy televize Prima. Za všechny vás vítají Tomáš Fogl a Terezie Kašparovská. Dobrý večer, pojď se podívat, co všechno přinesl dnešní den. Karel Gott prohrál soud s ministerstvem financí. Natočím 2 videa z toho. Té dvojky. Se totiž Karel Gott soudil se státem o výši svých daní. Dnešní A to jednání v sledoval tomhle kolega videu. Zikmund. Už je to několik let, co musel Karel Gott pěkně doplatit daně. Finanční úřad se ale přepočítal, zpěvák se proto obrátil na soud. V roce 2007 dal Gottovi nejvyšší správní soud za pravdu a stát mu musel většinu peněz vrátit. Teď Karel Gott chce, aby mu stát proplatil výdaje za soudní spory. On je před tebou nebo za tebou? Přede mnou, on mě předjel. Soud žalobu zamítl proto, že Gotta ve sporech nezastupoval advokát nebo daňový poradce, ale obecný zmocněnec. Stejně argumentovalo i ministerstvo financí. Jo. Zamítl žádost a soud nebyla oprávněná, jelikož byl zastupován pouze zmocněncem. Reakci Karla Gotta se nám dnes získat nepodařilo. Peníze ale prý Gott požaduje pouze jako morální satisfakci, protože se mu za chyby úřadů nikdo neomluvil. Dnes je to jenom další potvrzení toho, že jsme postupovali správně. Proti dnešnímu rozhodnutí obvodního soudu v Praze se může Karel Gott odvolat. Případ by pak řešil Městský soud v Praze. Zbyněk Zikmund, Prima FTV. Údajný vrah podnikatele a sociálního demokrata Romana Jeďte sami. kriminální... Hejte